Dobrý den, jmenuji se Zuzana Rosenberková a pracuji jako makléř realitní kanceláře Domov v Berouně. Ráda bych vám touto cestou představila byt 1+1 v ulici Vratislavská v Praze 8 Bohnicích. Pojďme se na byt podívat. Velice sluný byt o celkové výměře 40 metrů čtverečných se dvěma velkými loďiemi je po celkové rekonstrukci. Bytě zůstávají všechny vestavěné skříně na míru, včetně kuchyňské linky. Obě dvě loďie jsou zasklené. Navíc k bytu náleží pokoj o výměře 10 metrů čtverečných, který je pronajat od SVJ za částku zahrnutou v poplatcích. Koupelna je zděná s oddělenou toaletou. Poplatky k bytu jsou velmi nízké. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte mě kontaktovat pro více informací na níže uvedeném telefonním čísle.